sýr, tak to i při tom jakoby relativně malém množství někdy je takový jakoby rychlý. Člověk musí jezdit z města, z vesnice do města, z města zpátky, takhle dojít, vyrábět, prodávat, dojít, vyrábět, prodávat. Ještě jednou děkuju, ale jenom k těm produktům, co jsou tady tekuté, no velmi krátce, že dneska ochotno děčínskou jednaminku na lodi od Loubí do Rozběla, kde zase si něco dozvíte o Děčíně. Obě akce jsou samozřejmě zdarma a jsou pro příznivce i pro širokou veřejnost, takže budete vytáhli už dost slov a budu vám tady dělat kaliméda. Máte ještě skleničku? Tady krčí v koutě. Já to možná ale rozleju. No. Tak tady dáme zadrinku, tady naleju stojici. Tady